Máme konec května a musím říct si ze svého pohledu, že co se týká rekonstrukce plaveckého bazénu, natáčím zhruba 4-5 měsíců. S místostarostou Mírou Lorencem a natáčel jsem se stavebním dozorem a tentokrát před kamerou paní ředitelka sportovního zařízení města Prachatice, paní Kutláková. Já jsem tady dnes natáčel i v přítomnosti rady města. Jednoduchá otázka na úvod. Co se rada dozvěděla? Radě byl představen vlastně ta rekonstrukce v současné podobě, to znamená stav prací, co je hotové, co se má ještě dodělávat a podobně. Také jí bylo nastíněno řešení některých problémů, které tady vznikly, jak se vyřešily a podobně. A takže rada města si mohla dneska prohlédnout v podstatě současný stav věcí tak, jak jsou a vlastně jak už se nám vyrýsovaly, jak budou vypadat třeba ten saunový svět, tak vlastně jak to bude vypadat. Dá se říci, že práce, aspoň podle informací předešlých natáčení, postupují dle harmonogramu. Co se týká vašeho pohledu na věc, je všechno tak, jak vy si představujete? Co se týká vnitřních prostor, tak samozřejmě ty práce jdou podle harmonogramu. Ty vnitřky už se hodně dodělávají. Já nemám zkušenosti s velkýma stavbama, takže nedokážu si představit, jak rychle ty dodělávky postupují, ale byla jsem ubezpečena stavebním dozorem, že ano, že ty vnitřky se stíhají v pohodě. Co se týká těch venkovních úprav, tak samozřejmě předpokládám, a vidíte to tady kolem, že ty se budou dodělávat ještě zřejmě v průběhu července, protože to znamená taky osázet nějaké prostory a podobně, a to už tady nemůže být vůbec stavba, takže to si myslím, že se bude ještě dodělávat. Ten termín, kdyby mohli občané Prachatic a možná i návštěvníci se koupat, saunovat, bude dodržen? Ano, ten termín zatím nic nenasvědčuje tomu, že by neměl být dodržen. To znamená, myslím, deklaroval někde pan starosta Lorenc 2. září, zatím to tak vidíme. Uvidíme, co ukážou potom všechny tlakové zkoušky, napouštěcí zkoušky, až spustíme všechny technologie, což by mělo být potom někdy v červenci a v srpnu, kdy všechno budeme muset vyzkoušet, jestli všechno bude fungovat tak, jak má, pokud ano, a nebo bude jenom o nějaké vyladění, tak pak ten termín toho otevření bazénu je skutečně 2. září. Já si samozřejmě přeju, aby to tak bylo. My jsme i zasmluvněni se školama, takže pochopitelně jedeme v tom, že prostě jedeme od září pro všechny. Co se týká hlavního bazénu, tam vlastně se provádí, dá se říct, dokončovací práce, je to tak? Ano, v tom hlavním bazénu se provádí dokončovací práce. Viděl jste sám, že všechno prakticky vykachlíčkovan na nějaké drobnosti, kde ještě mají být nějaké instalace a podobně. Dávají se tam skla do bufetu a tak dále. Samozřejmě nábytek a takovéhle věci se tam dají až úplně naposled. Nahoře už posilovně, tam už se mylo, jsou tam koberce zátěžové, takže ty vnitřky opravdu spějou. Už to začíná mít tu podobu konečnou, jako to budou mít, a já z těch prostor mám radost. Je to takové čisté, ten prostor se otevřel, zesvětlal, takže já si myslím, že to bude příjemné prostředí a že si to Prachatice zaslouží. Jedna ze zásadních změn je malý dětský bazén oproti natáčení zhruba před měsícem. Je tam plno lišení, je tam vlastně voda v bazénku, to znamená zátěžová zkouška tam. Je to tak, samozřejmě než začneme dlaždičkovat, obkládat prostě ten bazén malý, tak se musí provést zátěžová zátopová zkouška, zase podle regulí a podle pravidel, aby nám to nikde neteklo, aby to všechno těsnilo a tak dále, pak se to nechá vyschnout. Obloží se ještě malý bazén, ale všechny jiné obklady a topení a tak dále už je hotové, takže bude obložená potom jenom ta vana. A tak jsem moc ráda, že i malí caparti se dočkají opraveného bazénu, že si to taky zaslouží a přibude tam jedna napevno klouzačka aspoň, aby i vlastně při plaveckém výcviku nebo rodiče s dětmi, když nám přijdou, aby se mohli vyřádit. Velká změna samozřejmě i v saunovém světě, je to tak. Tam je oproti minulosti hodně změn. Vlastně v záběrech je vidět, že vlastně některé věci jsou kompletní.
Samozřejmě ty sauny už jsou víceméně hotové, někde už jsou hotové i lavice, takže jste dneska mohl natočit kompletně obloženou mozaiku v páře, pak jste mohl natočit vlastně rustikální finskou saunu, která už se tam taky rýsuje, tam chybí teda ještě dodat lavice, kompletně zařízenou solnou saunu se solnými kvádry a také venkovní saunu, která už je prakticky taky bez lavic, ale ještě ty tam přijdou a je taky celá. Takže i ten saunový svět už je víceméně také hotový. Teď tam přijde ještě instalace ledovače do těch saun a pítka a obklady jsou také hotové, takže i ten saunový svět je, předpokládám, místo, kde bychom byli rádi, aby se lidi zdrželi a dali si něco dobrýho po saunování a aby si odpočinuli, aby si to naučili.